stát řekne, hele, jako já zruším tady tenhle web, tak co on v podstatě říká? On říká, dívejte se, já vám jako veřejnosti nevěřím, že vy se na to podíváte, přečtete si to a identifikujete to jako hloupost, jako nějakou zahraniční propagandu. Jo, já vlastně si nemyslím, že vy jste dostatečně chytří a z toho důvodu, já se bojím vás, nevěřím vám, tak já vám to prostě zatrhnu. A já si nemyslím, že dobrý způsob, jak kultivovat důvěru ve společnosti, je z pozice státu sám signalizovat, že já té populaci nevěřím. Do toho února já jsem mohl někomu říct, kdo mě řekl, hele, v Rusku je to stejné jak tady, tak já jsem mohl říct, hele, není. Jo, protože ty si můžeš číst ty svoje prostě hloupé stránky na internetu a nikdo tě nevypne a nikdo tě za to trestat nebude. A vlastně skrze tu žalobu, tak já doufám, že to tak trošku vracíme zpátky. Jo? Jo, když někdo se ptá, hele, vždyť je to lauter to stejný, tak my můžeme říct, no jako není, jo? Protože v Rusku ty nemůžeš žalovat ten stát a ten soud ti to neposoudí. Jo, naopak pravděpodobně bys jako byl postihnutý sám.